Tak to odstartuješ, Pišta? Tak pojď jim to odstartovat, jak se to dělá? Čí? Tak pojď startovat. 25 nebo kolik to je, tak. Jak to je? Tak to budeš ukazovat. Tak dívej se tamhle. Daj nahoru. 3, 2, 1, start! Uba! Uba! Když mu ho narovnat, tak mu ho tam dej na cestu. Vlastně nějaký pařízek. Připravit, pozor, teď. Tak a pěkně na citovku. Vidíš, Milane, máš náskok. Nakonec jsme, ale už Milan nebude mít náskok. Ten už jezdí. Pěkně. Tak Milan jezdí v Porošti někde. Doufejme. Dobře, to narovnáme. Tak Honzik už si vzpomněl, jak se s tím jezdí. No. Pane Pišta, stávejte. Jo. Tak. Podívej, a pan Milan jede. Na to si dávej větší pozor. Tak, podívej se. Dobře. Zatím koukám, že jsem jim tu trasu vyhrabal dost úzkou. Ono tam stačí méně plynu, protože ona se víc přetáčí. Tak, tady pán Honzik, ten jednoznačně vede. Krom toho, že tam... Tak, tady už nám jede Milá. Dobře. No vidíš, ale už ti to docela jde. No to... Není to až tak o rychlosti, ale pak jen si, jak si člověk zvykne. Ho chytáš nebo co? Druhý tě pronásleduje. Pozor.
Takže tady je teďka Honzik po prvním závodu. Máš taky jako hadr? Ne, to mám, na to si dávám číslo vždycky závodní, ne? Jo, to je hadr, jasný. Takže tady máme prvního závodníka, který už dojel do cíle. Je spokojený. Tak co říkáš, jak auto dneska jezdí, jo, teda? Ale jsem spokojený, musím říct. Rozumíš, ale nejhorší jsou novináři prostě. Ne, si otravuju všude, to víš, jo. Člověk si chce rozbalit. Člověk si chce rozbalit. Já týdnou klidný odpoledne, rozumíš, ale novináři. Člověk si chce rozvalit piknik, svačinu z domova, tady si to vystavit, že jo, pěkně si to sníst v klidu, nařezat si salám, tyjo, na kolečka. O tom řízku vám říkat nebudu, že tady mám. Jasný. A takže pán Milan ještě závodí, trenér ho kontroluje, honí ho. Tak, perfektní.